Lisování nebo správný postup lisování začíná už zdaleka dřív u sečení. Správně bychom měli používat plazy, které jsou vyšší. Nejlépe se nám osvědčují plazy plus 20 mm, které máme na našich sekačkách nejčastěji obsažené. Dál je zapotřebí se věnovat nahrnování řádku. Ideální je takový řádek, který je rovnoměrný, který je nahrnutý v jednom směru se středovým zhrnovačem, kde nemáme ani na jedné straně víc hmoty a ta středová struktura je rozložena nejlépe. Dál je třeba vyzvednout to, že musíme lisování provádět za správného počasí, za správné vlhkosti, tak, aby jsme bylo dosaženo dobrých nutričních hodnot v balíku. Ideální proto je dobré seřízení sběracího ústrojí. My na lisech Impress máme sběrací ústrojí osazeno tak, že máme venkovní kopírovací kolečka výkyvná, to znamená do řádku nám nehrnou. Máme pětiřadý řízený sběrač, který má své výhody v tom, že má menší otáčky, tudíž pracuje rovnoměrně, nabírá si hmotu v rozsahu, náběr, postupný převzetí hmoty, doprava a vlastně schování prstů zpátky do sběrače. Řízený sběrač, přestože se to otáčí pomaleji, tak má lepší hltnost proti neřízenému. Na podzim, kdy máme méně hmoty, ta hmota je odebírána plynulejc, není tlačena před sběračem, není odstrkována z důvodu té vyšší rychlosti. A zase řízený sběrač, který existuje, tak vlastně tím, že má vyšší otáčky a není řízený, tak při sklizni dlouhé trávy může docházet k ulpívání trávy uvnitř nosníku sběrače a má vyšší odrol lístku. Systém plnění našeho lisu je zcela odlišný od konkurence. Naše plnění nespočívá pouze v kopírování sběrače a k výbornému kopírování sběrače, ale rovněž máme rotor, který je vlastně vrchem plněný. Co to znamená? Hmota je dopravována v prostoru nad rotorem. Nad rotorem máme umístěný i nosník řezání, který máme stranově posuvný a tudíž pro údržbu je lépe využitelný. A ten systém toho horního plnění má největší přednost v tom, že hmota je dopravována k balíku tangenciálně, to znamená, že není tlačena proti směru otáčení, ale ve směru otáčení balíku je tato hmota hned lisována a vlastně dochází k praxi k tomu, že tento balík na začátku nemá žádné problémy s tím, že by se nedovedl unášet, nedovedl otáčet. To je obrovská výhoda u všech lisů, oproti všem lisům ostatním, že my vlastně s plněním a hlavně při začátku balíku nemáme žádné problémy. V přední části lisu máme válce, dva v horní části, dva ve spodní části. Tyto válce jsou robustní, přičem ty spodní jsou ještě většího průměru. Tyto válce nám zajišťují u menších průměrů balíků bezproblémové slisování. A dále pak tyto válce nám zajišťují
to prvotní otáčení toho balíku. Správným nastavením výšky sběrače ovlivňujeme vlastně tok toho materiálu, ovlivňujeme nabírání. Minimální odstup prstů musí být nastaven na 2 cm, tak, aby nám nečistoty vlastně se nedostávaly do krmiva. Dalším důležitým bodem pro sklon toho lisu je upevňovací čep, který musí být vzdálený od země 40 cm, což je uvedeno na ochranném plechu na výstražné tabulce. A toto je potřeba při spojiznění nového lisu nastavit. Správná poloha lisu a sběrače vůči traktoru se seřizuje na těchto dvou řetenech, na druhé straně a tady, povolením kontramatic a seřízením těchto řeten dělám odstup tohohle čepu, středu tohohle čepu od země. Správná vzdálenost od země musí být 40 cm. Změříte metrem. Pro sběr slámy se nedoporučuje jezdit po kopírovacích kolečkách, výkyvných kopírovacích kolečkách, které tady můžeme výškově nastavit, ale doporučuje se nastavení toho sběrače dát prostě pevné. To znamená, na spěrách, který tady máme u hydraulických válců z výhu sběráku, tak můžete pomocí téhleté vložky, vidíte, teďka se dá dát pružný kolík, který je normálně umístěn na tohle tyčce o několik centimetrů vepředu a slouží nám pro odlehčení toho sběrače. Tak pokud ho dáme zde, anebo zde, tak si můžeme nastavit vlastně maximální spuštění toho sběráku tady od dorazové hrany. Uvedené je třeba provést na levé i pravé straně stroje. U nastavení sběrače je třeba přihlížet k podmínkám sklizně, přičemž základní nastavení vidíte na obrázku. V praxi je teďka trend spíše dělat vyšší střih, tak aby nedocházelo k znečištění sklízené hmoty a současně při zrnování jsme do krmiva vlastně eliminovali vnik nečistot, kamenů a tak dále. Důležité je taky nastavení usměrňovacího válečku, který máme nad sběračem a usměrňovacího plechu. Výška plechu se nastavuje podle sklízené hmoty. Při sklizní více hmoty se nastavuje plech výše, při malém množství sklízené hmoty se plech nastavuje níže. Správná technika je velice důležitá. Tomu odpovídá potom průměr a velikost a tvar balíku. Důležité je, pokud možno, připravit si dobrý řádek, dostatečně široký, tak, aby jsme nemuseli kličkovat na řádku vůbec. Pokud to není možné a řádek je užší, potom je třeba střídavě jízdu měnit levá, pravá strana po ujetí 15 metrech zhruba, vlastně měnit. Je to v závislosti na množství hmoty, je to v závislosti na tom, jestli ta hmota není jednostranově více uložena od stranového zhrnovače. Tam potom to požaduje zvlášť zkušenosti při sklizni. Tvar balíku by měl být ideální tak, aby netvořil soudky, aby netvořil žádnou kuželovou formu. Tento ideální tvar je potom nutný pro další zpracování od ovíječek a pro bezproblémové zabalení a vlastně uzavření toho balíku od strečové folie.
při sklizni málo hmoty je tento problém samozřejmě ještě větší. Musíme podle toho zvolit techniku jízdy a tam, kde žádná hmota není, tak vlastně to plnění toho balíku je velice nerovnoměrné. Potom naopak zase při sklizni nerovnoměrné hmoty může vznikat to, že třeba ten střed toho balíku je vlastně posunutý mimo střed otáčení. Našim majitelům doporučujeme při sklizni lisem využívání středového řádku. Středový řádek totiž formuje ten řádek z obou stran stejnoměrně a nedochází k tomu, že potom máme ten balík vlastně v kuželové formě, protože ta jedna strana toho řádku stranového zrnovače je vždycky více naplněna, jak ta druhá polovina. A to ovlivnit nedokážeme. Tvar toho řádku je důležitý mít krásně široký, tak, aby stranové šneky nám vlastně ještě zbytek toho řádku zhrnovaly směrem ke středu na rozměr těch 120-130 cm a s tím si ten lis ideálně poradí. Zde vidíme na obrázku práci od jednostranového zrnovače. Vidíte, že i možná otáčky toho zrnovače, i pojezdová rychlost nemusela být úplně ideální. Ten řádek není učesaný tak, jak by měl mít. A potom i ty balíky podle toho vypadají a vlastně už to dál neovlivníte. Musíte pomalejc tak, aby ten lis rozlisovával tu hmotu podle toho plnění. Zde máme typický příklad konusového balíku. Je to vlastně sláma, která je vlastně zhrnutá na jednu stranu, určitě od stranového zrnovače. A tudíž ta obsluha, než se vlastně orientuje, v jakém plnění nám vlastně nebo v jakém sledu se nám to plní, i když máme ukazatele, tak vlastně je to ovlivněno. Vidíte, že tenhle ten balík má na pravé straně zdaleka větší průměr jako na levé, což ta obsluha, když se podívám o kus dál, tak se snažila ovlivnit, ale levá stranu má zase obráceně o zdaleka větším průměru jako pravou stranu. To znamená, na tady tom nestejnoměrným řádku je ta technika jízdy, je potřeba zvolit obzvláště opatrně a obzvláště si dávat pozor, aby docházelo k tomu plnění, toho rovnoměrnému plnění toho balíku. Co na tomto balíku je ideální, to je střih a zavedení sítě, to se mi líbí. Síť je rozdělena rovnoměrně po celé šířce toho balíku. Obě dvě strany jsou vlastně smotané výtečně a hlavně to ustřižení té sítě, to je vzorový. Zde je důležitá, další důležitá věc, to znamená, síť nesmí být během jízdy podávána do toho průměru balíku. Na pravé straně vidíte křížek, tam ta síť je vlastně zavedena ještě v procesu lisování, kdežto na levé straně tam máme vlastně síť zavedenou až po zastavení toho lisu. U našich lisů Impress Pro je tohleto vlastně, tenhle ten nedostatek je vyloučen a je to z toho důvodu, protože při každém spuštění vázacího cyklu dochází k pozvednutí sběracího ústrojí a tím vlastně oddělení dodávky toho lisovaného materiálu od té sítě. Doporučené volby počtu ovinů máte uvedený v tabulce, přičemž jsou zase orientační, ale nejdůležitější u počtu balíků nebo počtu ovinutí je to, jak s tím balíkem dále budeme manipulovat. To je nejdůležitější, pokud nemanipuluji vůbec, potom můžu mít počet ovinutí menší, pokud manipuluji ještě několikrát, tak ten počet ovinutí musí být větší. To stejné platí i o průměru balíku samozřejmě, protože ve větším průměru balíku mám té hmoty zdaleka víc, ta hmotnost toho balíku je neporovnatelná a tudíž musíme ten počet ovinutí podle toho upravit.
A tady jeden obrázek vzorový. Traktorista kouká, co udělá za práci a může tady být pyšný. Zde se jedná o balík, krásně hranatej, krásný tvar, roztažený tak, jak má být. To znamená, to přesazení té sítě je zde minimální, zde 1-2 cm to úplně stačí. To je vzorový balík, pěkný, žádná chyba, pěkně ustřihlej, ideálně rovnoměrně slisovaný i síť rovnoměrně rozdělená.